Vážení cestující, při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 5829 linky S2 dopravce České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 14 hodin 41 minuta, přijede na kolej číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Kamenné Zboží, Nymburk hlavní nádraží, Poděbrady, Velký Osek a Kolín, pravidelný odjezd 14 hodin 41 minuta. Vážení cestující, při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 5831 linky S2 dopravce České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží a Lysá nad Labem, pravidelný příjezd 15 hodin 5 minut, přijede na kolej číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Kamenné Zboží a Nymburk hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 5 minut.